Toto je Hugo. Seznamte se s tímto 10letým chlapcem z obyčejné české rodiny, žijícím v rušném městě Praze. Přes den vypadá jako typický základní školák. Řeší matematiku, hraje fotbal s kamarády a pomáhá tátovi opravovat kolo. Ale když hodiny odbíjí půlnoc a město se ponořuje do ticha, Hugo se promění v nočního strážce a vydává se na nebezpečné mise, aby ochránil svou čtvrť před temným zlem, které se probouzí po setmění. Zatímco ostatní děti spí, Hugo se plíží stíny ulic s upravenou svítilnou, kterou si sám přestavěl na noční vidění. Balancuje mezi domácími úkoly a přípravou na zítřejší písemku a životně nebezpečnými souboji s podivnými tvory, kteří se schovávají v kanálech, a záhadnými postavami v černých pláštích, které kradou vzpomínky starých lidí. Minulý týden zachránil paní před stínovým lupičem, který se pokusil ukrást její nejdražší rodinné fotografie. Předtím odhalil tajnou laboratoř ve sklepě opuštěné továrny, kde někdo prováděl podivné experimenty s městským osvětlením. A právě včera večer sledoval podezřelého muže, který otrávil fontánu na náměstí. Hugo stihl přivolat pomoc a vyměnit vodu dříve, než by se někdo napil. Hugo vede dvojí život plný smrtelných tajemství. Ve dne je to veselý a neškodný kluk, který se směje vtipům a hraje si s kamarády. Nikdo neví, že pod jeho postelí leží tajná mapa městských nebezpečí. Když se ráno spolužáci baví o tom, že zase někdo zachránil městský park před vandalové, nebo když se v novinách píše o záhadném malém hrdinovi, který pomohl policii dopadnout nebezpečného zločince, Hugo jen nevinně pokrčí rameny. Protože někdy jsou ti nejmenší hrdinové také ti nejnebezpečnější. A Hugo ví, že pokud by se jeho tajemství dostalo do špatných rukou, nejen on, ale i celá jeho rodina by byla v smrtelném ohrožení. Pokud vás příběh o malém hrdinovi Hugovi zaujal a chtěli byste vidět více podobných videí o tajných hrdinech, dejte mi prosím odběr a like, moc mi to pomůže. A máte nápad na svého vlastního hrdinu? Napište mi do komentářů jakýkoliv nápad. Díky za sledování a těším se na vaše nápady v komentářích.